Do projektu ŠIK jsme zapojeni od září 2011, to znamená necelý školní rok. A projekt nás zaujal svojí tvořivostí, tím, že je zajímavý pro děti. Myslím si, že je to neotřelá forma prevence, která do škol patří. Tak ze začátku to byla strašná bomba, protože máme ve škole televizi. Běželo tam počasí, běžely tam zprávy, ale brzy děti přišly na to, že o počasí, o zprávách to není, ale že to je o těch spotech. A když potom začaly děti běhat, paní Štolko, víte, jak máte podepsat smlouvu? Tak se říkám, aha, tak vy to čtete, aha, vy se o to zajímáte. No tam je spoustu zajímavého. Takže si myslím, že dneska už je to součástí školy a že ty děti prostě na to reagují dobře. Oni to berou, že to je spot, že to je prostě zase další nějaká jiná informace. Oni chtějí především pořád něco nového, co by je motivovalo prostě k té jejich činnosti. Oni to neberou jako televizi. Oni to berou jako něco zase jiného. My se ŠIKem máme velmi dobrou zkušenost v rámci prezentování spotů pro žáky, ale i prezentování školy na veřejnost pro rodiče. Na projektu nás ještě zaujaly aktuální spoty, možnost textového řádku a já osobně jsem byl svědkem toho, kdy i učitelé, i žáci sledovali aktuality z regionu a další zajímavosti a zprávy. U nás pracuje se ŠIKem zejména preventistka, ale i všichni třídní učitelé. Začínáme každý týden takovou ranní preventivní půlhodinou, kterou vede třídní učitel, a to je právě prostor pro prevenci. A čas od času třídní učitel využije metodiku ŠIKu k tomu, aby s dětmi probral nějaký preventivní zajímavý spot. Já mám zase takový projekt Preventista ve třídě, to znamená, že tam některé ty spoty přímo řešíme, co se nám na to líbilo, jak bychom měli reagovat a podobně. No a myslím si, že děti to docela i baví a hlavně je to pro ně prospěšné, protože to není jenom o angličtině, ale o spoustě zajímavých věcí, které budou v životě potřebovat. Reakce vypozorované mám já osobně, když procházím v hale školy, kde je televize umístěná, tak děti bezděčně sledují. Čas od času se i ptají učitelů na nějakou kontrolní otázku. Čas od času si povídají o tom, co viděli. Já většinou jakože chodím okolo a tak většinou jakože ty vtipy nebo ty citáty, ty moudra tam a i počasí většinou jakože koukám. Mně se nejvíc líbilo, když jsem minule šla kolem, tak se mi nejvíc líbil spot o žlutých zubech. Internet bezpečně, protože jsem na internetu vlastně většinu svého volného času. Já mám nejraději ty citáty a pak mám rád ještě hodně ty ukázky z té fyziky. Tak když jdu okolo, tak tam je hip-hop a mě hip-hop prostě zaujal, tak prostě mám rád. Já vlastně z těch videí potom zpracovávám různé programy a myslím si, že i třeba takový příběh je docela pěkný a zase je to pro ty děti úplně něco nového. Takže oni v podstatě vůbec netuší, že se děje prevence, že se něco oni dovídají. Pro ně to je hra a to je to nejdůležitější. Prevence je nesmírně důležitá. My, protože jsme sportovní školou a ke sportu patří určitá míra rivality a vzhledem k tomu, že máme ve škole 2/3 chlapců a 1/3 dívek, tak prevenci bereme jako velmi důležitou součást života školy. Máme spoustu preventivních programů, ŠIK do té mozaiky velmi dobře zapadá a doplňuje nám všechny preventivní programy, které děláme v rámci projektů, které děláme v rámci besed a podobně.